Ahoj, zdravím všechny švadlenky a kreativce a v dnešním videu bych vás chtěla seznámit s touhle krejčovskou panou. Ta krejčovská pana je zajímavá tím, že je to vlastně otisk těla, to znamená, že ta krejčovská pana je na míru a je skvělý, že vy si ji sami můžete udělat, sami si ji vytvořit. Ta pana by vám měla ušetřit mnoho času jednak při zkoušení oděvu, ale jednak na ní můžete i modelovat střihy, což ukazuju ještě v nějakých svých jiných videích. Takže se na ně klidně podívejte, abyste věděli, jak se na takový krejčovský paně tvoří. Co je důležité, když si budete tvořit tuhle krejčovskou panu? Jednak je důležité to, čím je pana vyplněná. Měla by splňovat to, že pana je tvrdá, to znamená, když se jí dotknete, když do ní zapichujete špendlík nebo když se o ní opřete, tak by měla pořád krásně držet tvar. Vidíte, že ať jí mačkám, jak jí mačkám, tak prostě ta pana mi pěkně drží tvar. Další věcí, kterou by ta pana měla splňovat, je to, že do ní zabodnete špendlík. A tím pádem si na ní můžete aranžovat věci, můžete zkoušet oděvy. Potom samozřejmě potah. Potah by měl být hladký, ale zároveň by vám látka z něho neměla až tak klouzat. Já jsem použila nějaký Ronolí nebo Ronofix, který podle mého splňuje tyhle požadavky. Další věcí, které jsou nejméně důležité, je to, abyste krejčovskou panou mohli takhle otáčet. Protože když ta pana bude nestabilní a vy ji vlastně navlíknete na nějaký kůl nebo na cokoliv jiného, tak s ní takhle neotočíte. Jo, takže když se podíváte ještě takhle do spodu, tak vlastně ta krejčovská pana má zafixovanou trubku a ta trubka se krásně pohodově otáčí tady na tom stojánku. Tak, další věcí je klobouček. Tenhle klobouček vlastně se dá sehnat na internetu, stojí něco přes 100. Není úplně nutný. Není to, co by ta pana nutně potřebovala, ale ušetří vám zase spoustu času, ušetří vám zase spoustu práce. Protože ta manipulace s tou krejčovskou panou, kdy vy si s ní takhle pěkně můžete otáčet, je zase příjemná. Další věcí je teda stojánek, na ten se podíváme takhle zvlášť. Tak, stojánek, který je z masivního dřeva, kupuju ho také přes internet, stojí něco kolem 700, ale vyplatí se vám, protože ta krejčovská pana na něm je stabilní a je důležité, aby vám rovně stála a aby jste se o tu panu mohli opřít. Takže to jsou takové důležité věci, které vám přinesou komfort do té vaší tvorby. No a na závěr bych určitě připomenula, že ta krejčovská pana by měla mít i dobře rozvrženou mřížku konstrukční. To jsou vlastně tady ty konstrukční čáry, které jsou nastavené na té krejčovské paně a které vám potom umožní, abyste tvořili ty střihy přímo na téhle paně. Takže vědět zase, jak rozmístit tu konstrukční mřížku, je taky velice důležitý. Tak a jak vlastně takovouhle, kde vlastně se naučíte dělat takovouhle krejčovskou panu, máte dvě možnosti. Jedna z možností je ta, že si můžete stáhnout můj e-book, kde je úplně podrobný návod na to, jak tuhle krejčovskou panu vyrobit, čím ji vyplnit, čím ji potáhnout a jak vlastně rozkreslit tuhle mřížku. Najdete tam taky samozřejmě celý výpočet téhle krejčovské pany, kde si můžete objednat ty komponenty, které na tu panu jsou důležitý. Takže jak už jsem řekla, první možnost je
získat návod na výrobu téhle krejčovské pany z mého e-booku. A nebo máte možnost se přihlásit ke mně na kurz kreativního šití. A tuhle panu si na tom kurzu nejenom vyrobíte a odnesete, ale zároveň se s ní naučíte i pracovat. Takže budu se na vás těšit. Zase někdy ahoj.